Do kopce, hezky. Jeď, Sašo, rozjeď to. Dej, přijde já rychlost. Ty vole, ten jede. Dej, to už ti jde i na záda. Čekej, plotínky. Hezky. Jeď ještě. Jako ještě honí pitbull. Pozor, aby jsi nenarazil do čínek, až z toho slezeš. Ty musíš stop, když přestáváš. Okay. Na mobil. Chceš vypnout? Tady. Pozor, teď pojedeš ještě. Jedeš furt? Jo. To je halda z toho, no. To chvíli trvá, než to odezní. Ne, nabourej do činek. Ty krás.